się okno, a zistil, że zmizelo slunce. Ze všech a ze všeho náhle stával se led. V novinách psali a bylo to na titulní stránce, ten, kdo najde slunce, zachrání svět. Hledali ho přátelé a hledali ho svojáky, hledali ho pod zemí a hledali ho nad mraky. Ten, kdo nechce být nalezen, se těžko navrátí zpět. Začaly reklamy na teplejší bundy a lidstvo místo hledání nakupovalo ty bundy. Ty bundy. A apokalypsy kreslí si elipsy.